Ale to... Jo, vidíte amatér tam. Ahoj, jmenuji se Honza Strouhal a srdečně vás vítám na našem videokanále Bushcraft School. V dnešním díle bych se s vámi rád podíval na tenhle komponent k rozdělávání ohnětřením dřev, k sadě, která se běžně u nás v Čechách jmenuje svidřík a luk. Ve světovém měřítku se tomu říká boudril. Budeme se dnes bavit o tvarech, popřípadě o alternativách, do čeho to vrtat, protože tato metoda, konkrétně tato technika, v sobě skrývá spoustu možností, jak ji používat, a já bych se chtěl dneska právě s vámi podívat detailněji na tyhle ty části té sady, čili na destičky. Když se podíváte na to, co mám v ruce, tak tohle je běžná destička, kterou já osobně jsem zvyklý používat. To znamená, volím sílu, nebo respektive šířku té destičky na dva prsty, sílu plus minus na prst a dílku tak, abych si v jedné části zašláp tu destičku a v druhé části mohl pracovat, vrtat, dělat ten žavej uhlík. Kdo sleduje moje videa nebo moji práci takzvaně, tak se může bezpečně setkat s tím, že tam většinou používám právě podobné takovýhle destičky, takovýhle tvary. A když se nad tím pozastavíte a popřemýšlíte, třeba kde všude jste to u dalších jedinců viděli rozdělávat oheň touhle technikou, tak se můžete bezpečně setkat s tím, že většina lidí, neříkám všichni, ale většina lidí používá právě něco takovýhleho, nějaký takovýhle prkínko, nějakou podobnou takovouhle destičku. Takže je to opravdu jeden z těch základních tvarů a možností. Je to daný tím, že je to plně funkční, je to plně bezpečný z hlediska nějakého udržení, aby vám cokoliv jakoby někde nevystřelilo do obličeje ten vrták z toho, protože si to tou nohou držíte, máte tam prostě dost místa na tu činnost, na tu práci jako takovou. Takže to je hlavní, řekněme, parametr. Samozřejmě je na místě říct ty materiály, ačkoliv to opakuji, tak je to důležité prostě opakovat znova a znova a říct to pro každého, kdo se to chce učit nebo koho to zajímá. Takže určitě vybírat suchý materiály, suchý dřevo, to znamená soušku. Ne schnilý, ne strouchynělý, takový to, co se drolí, takový to vošklivý, ale takovýhle suchý dřevo, který takhle zvoní prostě, jo. A můžete používat jak jehličnatý dřeva, tak listnatý. Já používám velice rád borovici a smrk, dá se používat jedle modřín klidně. A z těch listnatých můžete používat měkčí dřeva, jako je třeba vrba, topol, lípa, líska, nebo ideálně bříze, jako třeba v tomhle případě. Tady vidíte krásnou březovou i skůrou nechanou březovou destičku. K tomu se dostávám právě skrz teďkon té bříze, že si můžete všimnout často, kdo se o to zajímá víc a hledá třeba i buď dobové fotografie, pakliže nějaký jsou, anebo třeba muzejní záležitosti, jak ty destičky vypadaly, tak se můžete bezpečně setkávat s tím, jak jsou třeba zdobený cíleně. Protože takováhle jedna destička, to je prostě výrobek, který vám slouží na několik druhů, nebo ne druhů, na několikrát rozdělávání ohně. Jo? Není to jenom jednou a vyhodit. Je to prostě, podívejte, kolik tam mám otvorů a je to na díl, protože vlastně na jednu jamku dokážu udělat třeba 4 ohně klidně, jo? Nebo 4 uhlíky, řekněme. Takže když si to vezmete, jak je to velký, kolik jamek se tam vejde, tak se dá opravdu jakoby uvažovat nad tím, že to má člověk nějaký čas, nějakou dobu používá to, nosí to a tím pádem si to má tendenci zdobit. Naši předkové, my to tak děláme jakoby v současnosti taky. Můžete vidět, že jsem si tam třeba cíleně nechal takhle na ozdobu březovou kůru, kterou můžu i během toho samotného rozdělávání ohně použít. Pořád je to březová kůra. Kdo se pohybuje v zálesáctví a primitivních dovednostech a zajímá se vyloženě o bushcraft, o tyhle hodnoty a poklady, tak ví, že březová kůra je ideální pomocník právě na rozdělávání ohně. Čili i tady můžu rovnou třeba si naškrábat tu kůru z toho, takže mám jakoby dva v jednom, když to tak řeknu. Jo, dáš se různě ty tvary zdobit, jako třeba například můžete si tam dělat takovýhle ozdůbky na konci. Je to úplně jednoduchý nějaký zářez, zase je to zajímavější třeba pro někoho, nebo mně se třeba líbí si tam s tím hrát. Můžete si na to kreslit uhlíkem třeba zvířátka, jakoby co vidíte, nebo zvířata, jako co vidíte třeba v lese, takhle, jako jsou jeskyní malby, nástěnné malby. Naši předci si pomalovávali třeba ty destičky na rozdělání ohně.
dávali tam takovou tu energii jako z tohohle hlediska, z té přírody, ten kontakt s tou přírodou. Malovali tam třeba i obrysy těch stromů nebo krajiny, dělali tam vyloženě krajinky třeba a tak. Opravdu můžete se s tím setkat v těch muzeích, to tam je vidět. Dělali to i do jiných komponentů té sady, třeba do luku, když to měli ze žeber, třeba ty luky, nebo z kostí nějakých velkých, tak v podstatě i tam měli rytiny v tom různých zvířátek, nebo zvířat prostě, a těch přírodních vlastně prvků, takhle, nebo to, co viděli, to, co se jim líbilo, čemu přikládali tu důležitost a hodnoty. Takže to jenom takhle, abyste jakoby viděli, že ty destičky jsou různý, můžete si volit dílky. Jo, někdy je lepší udělat si třeba, když máte takovýhle komponent, tak je někdy lepší třeba udělat si dvě hezký destičky, který budou menší, budou skladnější. Někdo zas naopak může říct, že pro něj je lepší, když je to jedna velká, protože má prostě jeden kus toho materiálu a bude to furt nosit sebou. Je to na každém. Často se vyplácí třeba dělat právě to, že uděláte jednu pořádnou, třeba, že bude menší sice, ale bude jedna pořádná, než prostě třeba dvě, které budou takový jakž takž ledabile, že to nebude úplně 100%, že by bylo lepší z toho materiálu takhle velkého vytáhnout jednu 100%, než třeba dvě, které budou takový třeba 60-70% z hlediska nějakého toho vytříznutí nebo třeba i tvaru, protože to dřevo má v sobě nějaký kazy, má tam prostě nějaký zásah té přírody, jo, to tam samozřejmě všecko k tomu patří. Jo. Další tvary, ty jsou úplně ideální, to je například tvar takovýhleho schůdku. Je to používaná technika, kterou měli třeba Inuiti, Eskimáci. Je to kvůli tomu, aby ten žhavý uhlík, který vytřete, tak vám spadne na ten schůdek, nespadne vám nikde na zem, nemusíte tam mít podložku. Je to ideální právě kvůli tomu, že se vyskytujete v oblasti třeba sněhu, ledu, takže vám to nepadá do té vlhké půdy nebo do toho vyloženě, jak říkám, sněhu. Jo, to jsou úžasné alternativy. Vrtat se dá samozřejmě i do jiných materiálů než je dřevo, jak jsme si řekli, a to jsou bezpečně třeba houby. Takže tady například můžete vidět rezavec šikmý, který má tvar takhle, třeba takovýhleho malého nádoru, proto jsem ho umístil do takovýhleho rozštěpu z lísky. Můžu to ještě jakoby pojistit nějakým řemínkem, třeba v tomhle bodě, aby se to líp stáhlo, a vytvářím si de facto tvar destičky, zašlápnu, pracuju, jo, vyvrtám prostě. Jo, je to mnohem jednodušší si to nějak takhle upravit, takhle zařídit, než když dáte na zem třeba tady v tomhle případě troudnatec kopitovitý, když ho dáte třeba takhle na zem a teď bych to měl nějak zašlápnout, nějak v tom vrtat, bude se mi to různě houpat, bude se mi tendence vypadávat ten vrták, vysmekávat, takže vždycky je lepší si to nějakým způsobem líp k tomu připravit a tak k tomu přistupovat, bude se to dělat líp. Čím lepší příprava, tím větší šance na úspěch, to je prostě daný. Vrtat se dá teda, jak jsem řekl, do hub, takže rezavec šikmý, ohňovec ohňový, anebo tenhle troudnatec kopitovitý. Takže troudnatec kopitovitý a ohňovec ohňový. Houby rostoucí na odumřelých stromech, nebo na hodně suchých, starých stromech, ne na živých, jsou to většinou buky, ale můžete ho najít, ten troudnatec, bezpečně třeba i na břízách, jak říkám, buky, břízy. Co se týče ohňovce, který vypadá totožně jako ten troudnatec, jenom nemá takhle tu šedivou nebo bílou tu lajnu a je tmavej. Má stejnou strukturu kopitovitou takhle a je jakoby víc do šeda, víc tmavej, tak to je ohňovec a ten miluje vyloženě olše třeba. Jo? Zase starý od umřelý olše. Takže to pamatovat, když budete hledat takhle. A ten rezavec šikmý to je klasik, která roste na břízách, ideálně najít na břízách, ale pozor, tam jsou už ty stromy, nebo ještě naštěstí živý. To znamená, že když získáváte rezavec, tak přistupovat k tomu, že ta bříza je pořád živá, a odříznout tak, abyste tu břízu neohrozili. Protože i když má na sobě tu dřevokaznou houbu, což je, tak pořád ten strom může vydržet několik let ještě klidně bez problému. Takže to je určitě potřeba dbát na takovýhle přístup a neublížit té přírodě. Vždycky si brát tak, abyste neohrozili, a jenom tolik, kolik potřebujete. To je velice důležitý. Čili to je nějaký nástřel, do čeho takhle různě vrtat. A když se na to koukneme třeba, co mám tady, já to ukážu blíž, co mám tady třeba dobový publikace. Takže tahle kniha je přes 100 let stará. Je to kvůli tomu, jsem to dones kvůli téhle fotografii, kde vidíte vyloženě skauta
někdy prostě kolem roku třeba 19 nebo 20, přičemž vidíte, jakoby, jaký používá destičky. Stejně tak Indián. Tohle je v rámci nějaký soutěže, co se domluvili, že udělají závod. Jde o to, co ten Indián používá jakoby za materiál, respektive jakoby ten tvar té destičky. On nemá vyřezanou vyloženě něco, jako jsem třeba ukázal takhle, ale má tam prkno, respektive prkínko nějaký. Jo. Je to daný tím, že skautský tábory a vůbec tyhle ty jakoby organizace hodně používaly během svého táboření prostě prkna nebo prkenej materiál jako takovej. A protože to je třeba v rámci jenom té soutěže, není to ani třeba jeho sada osobní, nějak si to tam třeba jenom někdo přinesl jako erární sadu, když to tak řeknu, aby si to tam udělali takhle ten soutěž, tu legraci jakoby pro sebe. Tak v podstatě použili v obyčejný třeba prkínka nějaký, jo, nebo třeba když se podíváte, kdo se fakt o to zajímá, tak mi dá za pravdu, když se podíváte třeba na dobový sady, skautský dobový sady třeba kolem roku 1908-1910, tak se můžete podívat s tím, nebo podívat na to, že vlastně ty sady byly vyráběný, aby se to ty kluci nebo holky později učili, tak to bylo vyráběný fakt ty destičky jakoby s prkem, protože abyste někoho něco naučili, jenom jak se to používá, tak ho nemusíte učit vyloženě hned, jak se to vyrábí, ale dáte mu ten hotovej výrobek, aby se ho naučil ovládat, používat, aby mu porozuměl, a pak to posunujete dál ty znalosti a učíte ho, jak se to vyřezává, jak se to vyrábí, kde se to najde ten materiál a tak dále a tak dále. Proto říkám, že tady prostě má obyčejný prkínko. Když se podíváte na další přes 100 let starou knížku, kde můžete vidět nákresy těch destiček. Tady třeba vyloženě má zase prkínko, klasický prostě prkínko. Je to i tak malovaný, protože ty lidi byli zvyklí to takhle používat. Takovýhle krásný prkínko, jako vyřežete taky, když se kouknete, je to podobný, ale většinou se pak prostě opravdu používali klasický jako prkna, když to tak řeknu. Jo. A tady třeba můžete vidět ten schůdkovej systém. To je vlastně tohle, to, co tady mám, s tím schůdkem takhle, schůdkový systém, tak ho vidíte tady. A má to dokonce vymyšlený tak, že to má ještě širší, takže by se dalo by se třeba udělat i schůdek na druhou stranu, že by byl jakoby dvojschůdek, jestli mi rozumíte. On to tam nemá jakoby vyrobený, ale myšlenka by se mu tam vešla, že by to měl tak široký, že by mohl mít schůdek na jedné straně i na druhé, takže by měl pak vlastně uprostřed dvě liney těch otvorů, nebo respektive těch jamek na to vrtání. Takže byl lineu, že mu uhlík vypadává tam, a pak byl lineu, že mu uhlík vypadává na druhou stranu, a mohl by to tak udělat, když zvolí třeba takovouhle šíčku, jo, než jenom prostě takhle, tam už se samozřejmě logicky jakoby nevejde. Jo, takže to jsou takový náznaky, nástřely, co jsem chtěl jakoby ukázat. To je hodně důležitý. Tady to je nádherně vidět, že to je fakt jako prkno. To je prkno prostě malovaný, jo. Jak jsem říkal, vidíte ty ozdoby. Samozřejmě tady se někdo pozastaví nad svastikou. Bavíme se o tom, že tohle je knížka třeba z roku 1920. To znamená, že prostě ta svastika měla úplně jiný význam v té době ještě, než tomu dali pak význam vlastně jako nacisti. To znamená, že když se třeba podíváte opravdu na dobové fotografie kolem roku 1906-1908, kdy vlastně vznikal ten scouting, tak můžete vidět, že týpí běžně na sobě mají svastiky, protože prostě to je starý symbol ze starých časů a má úplně jiný význam, než tomu dali právě, jak říkám, nacisti. Jo? A to je potřeba si uvědomit, aby to někdo nezatracoval jenom protože tam vidí hákový kříž, respektive tu svastiku jako takovou. Jo? Takže můžete tady takhle vidět, že tohle je vyloženě jakoby prkínko, to není nic takovýhleho vyřezávaného, prostě kde je zbytek kůry, je to vyloženě prkínko, protože se to na těch prkínkách učili, protože to běžně používali, protože to prostě ty prkna byly součástí toho tábořiště jako takového. Není to vůbec špatně, je to dobře a není ostuda. Proč o tom takhle říkám, není ostuda, když se to někdo učí, nemusíte jít do lesa a snažit se tohle vyřezávat, prostě z toho hledat, když se kouknete kolem mě, kdo to nezná, kdo by tady jak neznalej těch technik, jak by poznal, který dřevo je dobrý, z kterého větve, z kterého stromu nebo tak, nemá šanci, když nemá ty znalosti, musel by chodit, zkoušet a tak dále. Jednodušší pro takovýhleho začátečníka v tom nejlepším slova smyslu je, když si prostě doma vezme nějaký suchý prkínko,
protože ví, že je suchý. Ví, že má nějakých třeba 2 cm tu sílu, což stačí, jakoby tady takhle těch 2 cm. Má nějakou tu plochu, kde může vrtat a tam na tom se to může učit. A je to v pořádku. Až se to naučí ovládat, tak pak může jít a rozvíjet ty dovednosti dál, pak, když bude chtít a hledat to prostě v té přírodě jako takový. Jo, nemusíte začít od nejtěžšího, začněte prostě to nejjednodušší a rozvíjejte se v tomhle smyslu. Takže tady můžete takhle vidět. Můžete vidět vlastně jakoby takhle nějaký ty, jak jsem říkal, ty kresby, jak tam mají ty různý prkínka, jo, takhle. Proč jsem tady u toho stromu, to si povíme za chviličku, protože bych vám rád v druhé části videa ukázal další jakoby alternativu, jak si vyrobit jednoduchou destičku, byť to bude mít úplně jiný tvar, než jste zvyklí třeba takhle vídat běžně u těch lidí, nebo třeba i u mě. Ukážeme si alternativu další, která třeba tady nebyla na fotografiích, nebyla tady určená, řečená, a ukážeme si ji právě tady na tomhle místě v rámci třeba tohohle suchého stromu. Čili v druhé části videa bych se s vámi chtěl podívat na ten strom, proč jsem si vybral tohle místo a říct trošku k tomu, že když zaprší, tak to není vždycky problém, jak si spousta lidí třeba může myslet nebo domnívat. Takže začneme tím stromem. Když se kouknete, je to ulomený strom od větru. Vevnitř samozřejmě je už teď vidět, že to byla souška podle struktury vevnitř, jak to vypadá. Podle toho, jak se loupe ta kůra takhle. A když se podíváte na zbytek toho stromu, což je hlavní ukazatel, tak vidíte, že tam není nic zeleného na tom, žádný jehličí, je to prostě už jenom pahejl, mrtvej strom, souška, která tady prostě byla a vítr se do ní opřel a takhle ji urval, takhle ji ulomil a tady to můžete takhle teď vidět ten výsledek, když se do toho opřel ten vítr. Je to pro mě ideální zdroj materiálu na spoustu věcí, minimálně na palivo, na rozdělání ohně, na tyhle destičky a tak dále. A právě díky tomu, že nám to tady takhle příroda umožnila, tak si na tom budeme prezentovat tu alternativu k těmhle s těm destičkám, která je třeba ne tolik známá, neříkám, že je neznámá, v žádném případě je to hodně stará záležitost, je ne tolik třeba viditelná jako mezi lidma, protože, jak jsem předeslal, spousta lidí spíš nosí ty klasické destičky. A my si ukážeme právě tuhletu alternativu, protože je skladnější a je taková jakoby komornější. Takže někdo, kdo preferuje minimalismus nebo prostě jakoby co nejméně věcí tahat sebou, ale má zároveň rád tu tradici, to tradiční táboření, tyhle ty postupy, primitivní technologie a tak dále, tak se mu to třeba může zalíbit, pakliže to ještě nezná. A pro někoho, kdo to nezná, tak si myslím, že by to mohlo být přínosem tyhle ty informace z dnešního videa. Čili podíváme se na ten strom, jak jsem říkal, je po dešti, což je tady vidět na tom listí, na té zemi. Můžete to vidět prostě na té kůře tady, když si šáhnu, kde kůra není, tak je tam takový ten sliz, ten klasický takový, co prostě se udělá po tom dešti, nebo když je to dřevo takový jako mokrý. To není furt překážka k tomu, aby z toho nešel rozdá oheň, protože když si to prohlížím, tak vidím, že to je pořád souška, která není schnělá. A není taková ta, jako že to je už tlející dřevo. Je to pořád vevnitř, to bude pořád krásně suchý, tak jak potřebuju na takovýhle věci. A popřípadě samozřejmě potom na topení jako takový, jako palivo. Když se podívám, mohl bych si vybrat z hlediska průměru, mohl bych ten strom uříznout třeba tady, v tomhle bodě, nebo třeba v tomhle bodě, ale mně se bude stačit z hlediska průměru podívat tamhle na konec a uříznout si vlastně z toho stromu třeba v téhle části. Nehledě na to, že tady vidíte, že je to ve vzduchu. Jo? Tam vzadu to leží na zemi vyloženě a tady už to je ve vzduchu. Dám tam pod ruku, takže logicky je to ve vzduchu. Takže je to o to víc vystavený nějakým povětrnostním podmínkám, vlivům, sluníčku, když to tak řeknu, jakoby ze všech stran, s tím, že vlastně tohleto, navíc to má menší průměr, vám rozhodně rychleji vyschne, než tamhle ten zbytek toho pahýlu na konci, kde to je prostě velký. Jo, čili pro naše teďkon použití si zvolíme tenhle ten průměr, nám to bude stačit a ukážeme si, jak je to vevnitř suchý. Uříznu to klasickou pilkou, kterou jsem si zhotovil. Tak dotáhnu a udělám to, že si z toho utíznu tenhle ten konec pryč. Aby se mi to líp dělalo, tak si to nějakým způsobem tady poupravím, můžu to zlomit, tady to utíznout.
takhle na konci, když řežu, tak samozřejmě, kdyby to začalo třeba svírat nebo něco takového, tak tady mám mnohem menší zátěž, abych si s tím nějakým způsobem poradil, než kdybych třeba řezal takovýhle strom uprostřed a v podstatě svíralo se mi to jakoby pořádně, protože tam to třeba těžko budu zvedat půlku stromu. Záleží samozřejmě na situaci. Jo, vidíte, přizvedl jsem si to trošku. A to, co nás zajímá, je tohle. Když se kouknete dovnitř, je to přesně, jak jsem o tom mluvil. Je to krásně suchý. Jo, čili tady cítím, a je to vidět, jak je to tmavý, tady cítím, jak je to mokrý. A tady vevnitř je krásně suchý to dřevo. To znamená, ta vlhkost se vůbec nedostala dovnitř. A byly tady velký deště teďkon, vždycky třeba na večer nebo odpoledne, jo. Třeba hodinu, dvě, fakt prudký slejvák, nebo třeba celou noc potom byly bouřky. Vidíte, ve mně je krásně suchý. Jo, takže to je právě to, že spousta lidí, jak třeba se o to úplně do detailu nezajímá, o ty věci, tak si myslí, že když zaprší, že najednou nejde rozdělávat oheň, že je všechno mokrý, že nenajdete suchý trout, že nenajdete prostě jakoby palivo, protože všechno je mokrý v lese. Není to vůbec pravda. Kolikrát může to být překvapený, jak vlastně ta vlhkost se nedostane vůbec tam, kde by třeba někdo čekal, že už dávno bude. Takže my jsme si odřízli takhle tu špičku a dostáváme se na tuhletu pasáž. A jistě už teď můžete porozumět tomu, proč říkám alternativa k destičce a proč říkám minimalistická věc, protože my si z tohohle koláče, vlastně, nebo respektive z tohohle kůlu, nebo z tohohle kmenu, uřízneme koláč na sílu té destičky. Takže jak jsem říkal, tak destičku používám třeba plus minus ten prst silnou, nebo jakoby, no silnou, takže plus minus na ten prst jako sílu odříznu a vyrobím si koláč. A vznikne mi tím odříznutím hotová destička, do které udělám jenom nožem zářez a můžu okamžitě vrtat. Nemusím vyřezávat třeba, jak jsem tady uříz tu větev nějakou, nebo třeba z téhle větve jenom namátkou, tohle není úplně vhodná, jenom jako jde o princip. Nemusím z takovýhleho klacku divokýho vyřezávat prkínko, protože když mám nástroje, což prostě nůž, pilka, sekera jsou základní tábornické pomůcky, většina lidí, když chodí do přírody, měla by chodit vybavená, když chodí tábořit, měla by chodit vybavená těmahle pomůckama, nůž, sekera, pila, tak si prostě to můžete takhle vyrobit. Samozřejmě pak se nabízí otázka, proč se rovnou nevzít sirky, zapalovač a tak dále. Určitě to jako v žádném případě není špatně. Jde spíš o to, že když se chcete učit tyhle ty věci, primitivní cesty, jak rozdělávat oheň, sirky vám můžou navlhnout nebo něco, tohle to vám bude fungovat, i když to je jakoby navlhlý, tak tohle jsou jakoby možnosti, jak se k těm postupům dostat a jak jim správně porozumět. Takže jak jsem říkal, plus minus na ten prst, takže odhad něco takovýhleho. Snažit se řezat to rovně, to znamená nemít třeba tu pilu nakloněnou, aby vám dole nevyšlo tohle a nahoře jste neměli takhle. Samozřejmě to může ujet, záleží jak to držíte a tak dále. Tak a máte takovýhle nádherný koláč, který má plus minus ten prst cílů a je tam dost místa na to, abyste mohli v jedné části vrtat a v druhé části si to zašlápnout. A to si teď ukážeme. Takže jsme se přemístili k věcem, co tady mám. A můžete vidět, že to je stejná struktura, jako je tady. Jsou to obě borovice, jak tahle destička, tak vlastně tenhle kulánek nebo koláč chcete-li. Jo, takže tyhle ty šedý barvy, to je právě tohleto. Jo. Jediný co, tak je potřeba si uvědomit, že to je pootočený teďko, jo, protože ta destička, když ji vyřezávám, tak je vyřezávaná jakoby takhle. Čili tohleto je jakoby tahle část. Teď to mám pootočený tyhleta. Jo. Takže se může stát a je potřeba na to brát zřetel u těchto
koláčů, protože to jde i z listnatých stromů dělat, samozřejmě, tak je potřeba brát v potaz to, že se to může jakoby rozlomit. Jo? Tady je opravdu problém jakoby to zlomit. Kdybych zabral, tak jí zlomím samozřejmě. To je daný tím, jak je to suchý materiál. Ale je to jakoby bytelnější, než kdybych zabral, tak bych to mohl odlomit. Ale není to zase něco, co strčíte do baťohu a vyndáte to na kousky jako ven potom, jo? To se vám nerozpadne. To jenom spíš je důležité jakoby říct, že to k tomu patří, tohleto, aby si to člověk jako uvědomil a dával si na takovýhle věci pozor, protože to k tomu prostě patří. A to samý během vyřezávání, brát zřetel na to, jak se to chová, protože tady jdete vlastně jinak přes ty léta. Čili my jsme si to nějakým způsobem takhle vyrobili, ten koláč. Najdeme si nějak jakoby možnost, nebo koukneme se, kde by se nám to líbilo nejvíc udělat, takže můžete vidět, tady je ten střed, tady jdou ty leta, takže já to udělám někde poblíž tady v této části, protože tady to bude pevnější než třeba tady na té části. A líbí se mi to, že tady to je i maličko silnější než třeba tady na té straně. Jo? Takže udělám to, že si tam normálně udělám takhle nožem klasický zářez, nebo jakoby důlek, chcete-li. Takže takhle nožem důlek jenom. A protože se bavíme o těch destičkách, nebudu vyrábět další součástky té sady jako takový a použiju prostě to, co tady mám. To znamená, vemu si luk, co tady mám, mám tady protikůst a mám tady hotový vrták. Takže my si jenom v této části použijeme jako výrobek, co jsme teď udělali, tak jako výrobek jenom de facto jakoby tu destičku a zbytek jsme si přinesli. Je to kvůli tomu, že to teď není důležitý jako tohle, o čem tady mluvíme, o té destičce. Takže abych nějakým způsobem začal, tak si to nejdřív musím připravit. Takže já si to tady našlápnu, zkusím to udělat nějak, aby se mi to dělalo co nejjednodušeji. Je to menší průměr, takže se může zdát, že to můžu mít třeba trošku z kopce, tak si podle toho musím k tomu nějak přistoupit. Vrták mám připravený, jenom si to nasadím a jednoduše zavrtám, abych zajel jamku. Jo, vidíte, nějak jsem nezačal rychle, nezačal jsem na to tlačit a hned se z toho dýmí, jo. A můžete vidět nádherný náznak jamky takhle. Jo, je to úplně to samý, vlastně jakoby se to chová úplně stejně jako normálně v té destičce. Tak a to, co udělám teď, je, že udělám výřez normálně, jak jsem zvyklý do destičky, aby tam šel vzduch a měl kudy vypadnout žhavej uhlík. Takže naznačím a udělám do toho výřez. Jo? A jak jsem říkal, tam je potřeba dbát na to, že tady řežete jako přes ty léta jinak než tamhle, takže nedávat tam ty prsty nějak, spolíhat se na to, že se něco odlomí, jo? Protože tady to prostě k tomu patří. Tady to může být to vyřezávání jakoby nebezpečnější, než když vyřezáváte v normální destičce, kdy máte ty léta obráceně. Jo, tady to vyloženě bude se i odlamovat, jak zajedu z téhle strany, tak se to jakoby bude mít tendenci třeba odlomit nějakým způsobem. Jo, vidíte, že jsem najel a hned se to jako celý léta se to jako po letech, což je logický, to jenom jako ukazuju pro někoho, kdo se tyhle věci jakoby učí, nebo chce se to jako naučit, aby věděl, jak to funguje, jak se to chová to dřevo, jo? Protože spousta lidí, kteří tohle vědějí, tak budou říkat, že to je jasný, že to je srozumitelný, ale musíme dbát na to, že jsou jedinci, kteří to nevědějí, kteří to neznají, kteří se to chtějí učit, začínají s tím teprve. A měli bychom být vůči každému takhle ohleduplní.
Jo, takže už tam skoro budu, ještě musím šáhnout maličko sem do téhle části, ale vidíte, že tam dělám normální klasický výřez. Tak zkontroluji tím, že si nasadím normálně na jamku vrták a podívám se z téhle strany, aby plus minus skoro půl, nebo třetina toho vrtáku, průměru vrtáku, jakoby ty špičky, kde vrtám, aby jako koukala směrem ven přes ten výřez. Ještě tam šáhnu nožem takhle. A teď se mi to líbí. Tak. Jako podložku volím kůru z té borovice, kterou jsem si tamhle ulomil. Ona mi to zpevní, navíc mi na to vypadne ten žavej uhlík. Nějak si to musím poladit, abych se k tomu dostal dobře. Zase pro někoho by třeba bylo jednodušší dělat to z větších průměrů toho koláče, aby byl prostě jakoby větší. Jo, můžete to mít ten koláč, že ho máte jakoby před sebou, když bude větší, tak mít tu nohu spíš jako třeba na straně. To je na každém, jak komu co vyhovuje. A vrtám úplně stejně, jako jsem zvyklý u luku. Nějaký postoj mám v tom smyslu, že se snažím jakoby vrchní část těla přemístit na tuhle pasáž, protože se mi to celý zpevní, nebude mi to jakoby tancovat. Mám lepší stabilitu a lepší tlak. Vrtám na celý luk, jako když řežu pilkou. Nespěchám, není kam spěchat, klidu. Sleduju, co to dělá a jak vypadává nebo nevypadává. Vlastně prášek chytřenej. Můžete vidět otvorem, co se tam vlastně děje nebo někde. Tak. A já třeba můžu vidět, že se mi to během vrtání posunulo, takže mi nesouhlasí výřez a musím udělat ten výřez jakoby víc sem. Jo, proto vidíte, že tam nešel dost vzduch a vrtalo se to jakoby jinde. Jo, vidíte, jak jsem to posunul. A je to daný tím, že jsem to měl maličko z kopce, takže mi sjel ten vrták dolů. Jo. To k tomu patří. A já jsem moc rád, že se to stalo, že jste to mohli vidět. Prášek nevyhodím. Protože tady mám trout, takže prášek nasypeme do troudu, ten nám potom pomůže během toho rozdělávání. Mám čas se vydechat v klidu a jediný, co musím udělat, je to, že si upravím špičku vrtáku a upravím si výřez. Začneme tím jednodušším, špička vrtáku. Tak, prohlídnu si, jak to vypadá.
přemýšlím si, co se tam vlastně jakoby je potřeba všechno odříznout a podle toho k tomu přistoupím. Tak, koho by to ještě zajímalo, tak protože to je borovice, tak tady můžete vidět náznak takzvaného fatwoodu. To je vlastně tenhle ten proužek tmavej, jak mám špičku nože. A to je vlastně jakoby zhluk pryskyřice, kterou když naškrábete třeba hranou nože takhle z toho a uděláte si malý hoblinky, tak do toho, když křesnete třeba farestýlem, tak vám to dobře chytne a nemusíte používat třeba ani suchý trout, jako suchou trávu nebo březovou půru, protože jak to je nasáklý tou pryskyřicí, tak tady to je krásně teď vidět, jo, ten proužek. Tak vlastně ty vlastnosti vám zajistí rozdělání ohně jako takového. Jo, protože ta výhřevnost a schopnost chytit tu jiskru tam je. Jo, tady vidíte další vlastně jakoby zdroj, takhle, že tam jsou dva pruhy. Tak, já se musím dostat až na tu druhou jamku, na tuhle tu, proto si tohle odřezávám pryč. Takovýhle věci prostě k tomu patří. Kolikrát se to může takhle prostě potkat, že to máte z kopečka trošku a už vám nesouhlasí pak ten výřez jako takovej. Já jsem rád, že to vidíte, protože aspoň máte třeba i představu, což třeba na to se v mých očích taky hodně zapomíná, že lidi jsou zvyklí vidět všechno hned, honem, aby to jako už bylo hotové, ale je důležitá ta představa jako o tom, jak dlouho to trvá ty věci. Co všechno je potřeba udělat k tomu, abyste se dostali na ten výsledek a oheň touhle cestou prostě není zadarmo. Je to jakási dohoda, kterou je třeba ctít. Jinak prostě ten výsledek se nedostaví. Tak, a prostě sice to nevypadá úplně krásně, ale tímhle způsobem to bude fungovat teď. Zvolil jsem, ještě už tam uhlík je, protože vidět, že z hromadky se samo líbí, ale zvolil jsem ještě docela krátký vrták, bylo by v tomhle případě třeba lepší použít takhle dlouhý. Protože jsem cítil, že už mi to jakoby převozem překáží mi ta dílka. Jo, vidíte, jak se to krásně, si to můžete prohlídnout, neskočím pro trout.
není kam spěchat. Můžu se v klidu vydejchat. Ono to vypadá je po dešti, to je vždycky, každý to zná takhle, když jde ven po dešti v létě, tak je prostě hnedka takový dusno, jak kdyby se udělala poklička nebo něco takového. A navíc tyhle dovednosti jsou fyzicky poměrně namáhavý. Tak, tady to můžete krásně vidět, kolik jsme vytřeli. Takhle to podpoříme vzduchem. Tak, přemístíme do proudu, kde máme i zbytek toho prášku z prvního pokusu. Opatrně zabalíme. A zkusíme rozfoukat v plameny, protože jedna věc je vytřít vlastně žavý uhlík, věc druhá je pochopit, jak správně do toho foukat. Začínám opravdu jemně. A vždycky, když foukám, tak koukám do té hromádky, jak svítí, co to dělá, jak se to chová. Jo, tady třeba fouknu. Tak svítí dole. A podle toho, jak svítí, tak si dovoluju k tomu přistupovat, foukat, nebo třeba ubrat, nebo naopak přidat už. Když už to svítí jako hodně, takhle, jo, celý, tak to otevřít trošku v ruce, ten trout, a ono to pak chytne ten plamen takový, o tom už, co potřebujeme. Jo, vidíte, a máte ho tam. Jednoduchý, malej vlastně, jakoby fouk navíc, a hned to udělalo ten plamen, to je ono. Jo, spousta lidí si myslí, jako, že jenom rozdělat oheň a jako odchod nebo tohle, ale každá technika, ať je to třeba tenhle luk, jak dneska o tom se bavíme, má svoje specifika. A když do toho proniknete do té hloubky, tak zjistíte všecko, jak se to chová, jak to funguje, jak to k vám jakoby promlouvá během té činnosti, co k tomu jako přistupujete. Jo, takže to je důležitý pochopit, a tohle je jenom zrníčko z celého firecraftu, nebo firecraftu, chcete-li, což je vlastně dovednost ohně, protože se bavíme i o pouze jedné technice v rámci celého možného spektra rozdělávání primitivním způsobem třením dřev. Bavíme se jenom o jednom druhu troudu, bavíme se jenom o jednom dřevě, jak se chovalo. Jo, když si uvědomíte, kolik můžete použít druhů dřev, druhů troudu, technik rozdělávání, jak k tomu přistupovat. To je jenom samotné rozdělávání. Potom tam máte prostě v tom dovednosti ohně, máte různý druhy dřev, jako čím topit, jaký druhy ohništ, jaký druhy ohňů jako takových v tom ohništi uděláte, jak to se skládat ty klacíky, kdy a čím topit, jak vařit. To všechno je v rámci toho firecraftu a nelze říct jenom rozdělám oheň a něco uvařím, když prostě jakoby si uvědomíte, co všechno to znamená, tohle, co si to tam promítnout, tak pak víte, že když zvolíte tohle, vaří se to jinak, rychlejc, pomalejc, líp, tak jak potřebujete, než když zvolíte něco jiného. A to je všechno v tom velkém balíčku toho dovednosti, toho ohně. A tohle je jedno zrníčko z celého tohohle balíku. Takže jsem se chtěl dneska právě s vámi podělit o tyhle ty informace, sdělit vám různé alternativy těch destiček, takže jste mohli vidět různý prkínka, jak to funguje, jak to vypadává, třeba na ten schůdek, jak jsme říkali, vrtat do hub, do těch dřevokazních, co jsme si vyjmenovali, anebo můžete v rámci třeba minimalismu používat i takovýhle koláče. Teďkon, když jsem tady vyvrtal, ještě by to zvládlo 2 až 3 ohně, spíš 2 pořádný, nebo jako uhlíky, než třeba 3 takový horší hromádky, tak spíš 2, jeden určitě, a když tady už nebude možnost, že budu skrz, pootočím a vrtám tady. Takže vlastně můžu jet takhle dokola. Je to stejný princip, jako když na té dlouhé destičce jedete dírku vedle dírky, tak tady jedete vlastně dokola. Jde to s listnáčema, jde to takhle s jehličnatýma stromama. Takže alternativa pro někoho, kdo má rád minimalistické věci nebo prostě jakoby lehký zavazadla, protože logicky tohle je jinak skladný než tohle, ale funguje to v obě dvě stejně dobře. Oboje byla borovice v tomhle případě.
Takže to je takhle ode mě všechno. Já vám chci velmi poděkovat za pozornost a děkuju vám opravdu moc za váš čas. Moc si toho vážím. Mějte se krásně a přeju vám hodně dobrodružství v přírodě. Ahoj.